15. výročí od otevření areálu oslavili ve frenštátském akvaparku. Na 18. srpna tady byl připraven narozeninový program pro děti i dospělé. Návštěvníci si mohli vyzkoušet třeba pohybové aktivity pod dohledem instruktorů a k dispozici byla také mobilní virpulová vana. Nás tady láká prostě všechno a kluci jsou úplně nadšení. Už tady jsou třetí den. První den tady byli sami, druhý den tady bylo méně lidí, no a dneska tady už je dost. Takže všechny zvu, protože tady je strašně příjemný. U vstupu byly k vidění fotografie zbudování a historie akvaparku. Ten byl otevřen v srpnu 2001 v místě původního koupaliště. Když se podíváte na bazén, tak v podstatě do starého koupaliště betonové ty plochy celé je zasazený nový bazén. Přidáno bylo akorát brouzdaliště, tam, kde je plavčíkárna, stávaly šatny, převlíkárny a kde je plážové hřiště, byla vodní nádrž na doplňování vody do bazénu. Nejsilnější sezonu tady zaznamenali hned 2 roky po otevření v roce 2003. Tehdy se díky příznivému počasí koupalo od dubnových Velikonoc až do konce října. Během té doby zamířilo do areálu 95 tisíc návštěvníků. Denně tady přijde za odpočinkem průměrně tisícovka lidí. Mně se tu líbí nejvíc tobogány, třeba skluzačka a třeba se mi ještě líbí na tom, že tu krásně je a můžu si hrát s dětskama. Voda, že tady můžeme najít kamarádi a můžeme si tady hrát. Areál nabízí bazény vyhřívané až na 26 stupňů a v provozu bude ještě v září. Využívají jej obyvatele města i turisté z České republiky a ze zahraničí. Propojení s kempem je výborné, oni mají vlastně v ceně 2 vstupy zdarma nad 5 nocí, takže jsou s tím taky věci spokojení. Kemp je plně obsazený, takže plná spokojenost. Provozovatelem akvaparku je město a do jeho údržby a obnovy pravidelně investuje. Letos to bylo například 500 000 na vybudování záblahového systému. Také letos mohli lidé ve Frenštátě blíže poznat práci zdravotníků, vojáků nebo policistů. Na hřišti za domovem pro seniory Hortenzie proběhl další ročník Dne se záchranáři a v útoku se předvedli i mladí hasiči. Tak jdeme na to, pojď. Tak teďka opět znovu vše zbalit. Jsem hasičem 3,5 roku a baví mě to a prostě požární útok a tak. Co všechno musíš umět? Spojování hadic, značky, uzly, musíme umět rychle běhat a tak. Policii tentokrát zastupovali členové speciální pořádkové jednotky Moravskoslezského kraje z Frýdku Místku. Přivezli například motorový člun. Je to člun, který se může využívat na různých vodních plochách, nejen tady u nás v Moravskoslezském kraji. Může se používat na řekách, v rámci pátrání po utonulých, v rámci nějaké preventivní bezpečnostních akcí a případně během nějakých mimořádných událostí, povodně a podobně. Zblízka si každý mohl prohlédnout i ochranný protiúderový komplet, který policisté používají při bezpečnostních zásazích a pro zájemce byla připravena ukázka zbraní. Přistavena byla i sanitka rychlé záchranné služby. My vyjíždíme do 2 minut po nahlášení dané situace a dojezdové časy jsou do 20 minut. Novinkou akce byl letos program Hasík. Je takový pilotní program od Hasičského záchranného sboru, jedná se o preventivně výchovnou akci pro děti a mládež. Vysvětlují, jak se mají chovat při požáru, při mimořádné události, co a jak mají udělat, když už k této události dojde. V průběhu celého dne si pak mladší i dospělí návštěvníci mohli vyzkoušet disciplíny hasičského sportu. Den se záchranáři zorganizovali frenštátští hasiči společně s městským kulturním střediskem už po 5. Ani o prázdninách nebyl ve frenštátských školách klid. Během 2 měsíců tady proběhla celá řada oprav a na konci srpna se uklízelo, aby byly třídy i chodby připraveny na začátek školního roku. Město dalo do investic ve školských zařízeních více než 1,5 milionu korun. Největší investice proběhla na základní škole Tyršova 1053, kde se uskutečnila poslední část výměny oken. Tímto vlastně všechny budovy škol a školek budou mít okna kompletně nová. Na základní škole Tyršova 913 byly vybudovány nové dveře do školní družiny, včetně videovrátného, čímž bude posílena i bezpečnost dětí a pedagogů ve škole. Také na základní škole Záhoní už je všechno připraveno na první školní den. Během prázdnin tady přibyly například nové skřínky v učebně přírodopisu. Odstraněno bylo i staré dřevěné obložení a pod okny jsou nové parapety. Během července tady opravili i topení
a každý radiátor byl opatřen ventilem pro lepší regulaci teploty. Vedle spojovacího krčku, který byl vybudován loni, pak vznikly 3 nové šatny. Město nezapomíná ani na své mateřské školy, tak například v mateřské škole Markova proběhla 4. etapa rekonstrukce sociálního zařízení a město zde investovalo více jak 100 000 korun. V této mateřské škole byly opraveny sprchy a uklízecí kouty, v ložnici pak na děti čeká nový koberec. Hodně štěstí, milá Laurinko, hodně štěstí, zdraví. Opravy probíhaly za provozu, většinu prázdnin tady bylo otevřeno jedno oddělení. Od září i do mateřské školy Markova nastoupí více než 70 dětí od těch nejmenších až po předškoláky.